Hezký den. Dneska budu odpovídat na otázku od muže, který by si přál zlepšit intimní kontakt s partnerkou. A píše mi, chtěl bych se vás prosím na něco zeptat. Přítelkyně nemá chuť nebo nechce sex? Před rokem na začátku vztahu jsme v ničem takovém neměli problém. Sex jsme měli skoro každý den a bylo to úžasné. Jenže asi o za půl roku z ničeho nic už ho nechtěla a byl čím dál méně častý. Nakonec jsme si o tom hodně a několikrát promluvili i pohádali. Řekla, že sex brala vždy jako povinnost a že z něho nic nemá. Necítí to. A proto už ho nechce. Připadá si jako objekt, jenže já nevím, co jsem udělal špatně. Nikdy jsem ji nevyužíval jako objekt a vždy k ní hlavně přitom projevoval své city. Jediné, na co jsem přišel, je, že jí dělají dobře vibrátory, ale s těmi si to dělá beze mě, když jsem v práci. Já už jsem pro ní udělal to, že na sex nenaléhám skoro vůbec. Ale toho potřebuju skoro každý den. Jenže když spolu spíme maximálně jednou až dvakrát za měsíc a ještě to není ono, protože to nedělá s vášní, tak opravdu nevím, co dělat a jsem nešťastný. Celkem mě mrzí, že pro mě taky neudělá nějaký krok a že mě třeba nevtáhne do svých milostných hrátek a to mezi sebou máme, měli jsme dost intimní vztah. Děkuji vám moc za odpověď. A já děkuji za otázku a jsem ráda, že přišla od muže a že je tam takový zájem o to intimní prožívání ženy do větší hloubky. A já přinesu tu perspektivu z pohledu ženy, co by mohlo být na straně ženy. Protože překvapivě mnoho žen při milování necítí tolik, nebo necítí to, co by si přáli, nebo dokonce jim milování vadí. Taky docela často dochází k tomu, že když to takhle prožívají, tak někdy v tom počátku vztahu partnerovi ani nedají tolik vědět, že se jim to nelíbí, nebo že nic necítí, že z toho nic nemají. A překvapivě mnoho žen vlastně udělá ten krok pro partnera, tak jo, tak budeme mít sex, aby ty jsi byl spokojený. A můžou u toho vypadat i velmi vášnivě a vypadá to, že to je všechno velmi hezký, jenže oni to mohou dělat i s předstírání, ale jako v dobré víře, jo. Ne se záměrem tomu muži ublížit nebo sobě ublížit, ale ve výsledku se tohle právě děje. Takže nevím, jestli je to takhle konkrétně v tom případě muže, který se ptal, ale popisuju jeden ze scénářů, který je možný. A teď bych spíš promluvila k ženám, které kdyby se v tomhle nějakým způsobem rozpoznávaly, tak co vlastně dělat? Určitě být transparentní a upřímná od samotného počátku. To znamená nestrpět měsíce a někdy to jsou pro některé ženy i dlouhé roky toho, kdy dělám sex, tak jako z povinnosti, aby byl klid, aby on byl spokojený, protože to často pak vede k tomu, že si vytvoříme vůči sexu odpor, kdy si vůči tomu muži ve výsledku vytvoříme odpor a pomalinku se to pak rozplétá a chce to čas a chce to trpělivost, protože když dlouhodobě něco v sobě potlačujeme, zamezujeme vlastnímu prožívání, a jak kdyby se umrtvujeme tím, že já se vypnu a vydržím to, tak to potom opravdu potřebuje zase nějaký čas, než se vrátíme do toho uvolnění, ve kterém jsme byli někde na počátku, než se tam něco pokazilo. Proč žena nemá ráda sex? Těch důvodů může být spousta. Někdy stačí v uvozovkách jenom to, že je tam negativní sexuální výchova. A řeknu vám příběh ženy, už je hodně, hodně let starý, která vyprávěla, že ona vlastně při sexu nikdy nic necítila. A nějaký to nevadilo, ale ani se jí to nelíbilo. Takhle se svým mužem měli několik dětí. A ona použila výraz, že já jsem tu vagínu měla jak z plastu, já jsem necítila nic. Bylo fajn, že jí tam nebylo nic nepříjemný, ale požitek nikde. A ona právě sdílela, že doma vlastně měli takovou negativní sexuální výchovu ve stylu jo, holka, víš, no to musíš vydržet, no to je pro ty chlapy, to musíš vydržet.
A ono stačí taková zdánlivá drobnost, kdy dívka dospívá a vlastně z toho rodinného klimatu a od maminky dostane tohle poselství. Jo, sex, to musíš vydržet. A tahle nenápadná zpráva, která je ukotvená v těle mámy, v té životní zkušenosti, se pak může takhle předat i dál na dceru, která vyroste a ví, že OK, já ze sexu mít nic nebudu. Nicméně tahle žena, o které vám vyprávím, tak ona pak měla takový moment, kdy se bavili s kamarádkama a kamarádky říkali, jaký měli nádherný sexuální zážitky. A ona si říká, tyjo, a proč já nemám? A byl to pro ní takový moment zastavení, protože to předtím nějak moc nespochybňovala. Prostě každý jsme zvyklí si žít tu svoji realitu, ale v tuhle chvíli jí to došlo a říkala si, vždyť já taky chci mít krásný milování, co pro to můžu udělat. A ona tehdy našla vaginální mapování a zašla do našeho masážního studia Arkája. A pro ní to mapování byl transformační moment, nebo spíš moment, spíš cesta, protože ona prošla několik sezení takzvaného vaginálního mapování, kdy se pracuje citlivě s pánevním dnem, aby se tam znovu navrátila citlivost. A ona prošla několik sezení a skutečně jí to dovedlo k tomu, že najednou při sexu cítila a cítila úžasný pocity milování s jejím mužem. Nejenom, že bylo hezký, bylo úplně vesmírný, nádherný, magický, hluboký, protože celé její tělo i emoce se zaktivovaly a oni jinak měli hezký vztah, takže to milování pak už bylo takovou v nejlepším slova smyslu třešinkou na dortu. A tak to byl takový, řekněme, ještě jako docela jednodušší případ, kdy tam nebyla vyloženě averze vůči sexu, ale byla tam jenom necitlivost. A ani tam nebylo žádné hlubší trauma, ale zkrátka určité odpojení se od těla. Protože co udělám se svým tělem, když mi máma řekne, to musíš vydržet, tak to je lepší, když to nebudu cítit, odpojím se. A skutečně máme schopnost se jako vzdálit tomu svýmu prožívání. Nicméně to není dobrá zkušenost a my se chceme vrátit, abychom mohli prožívat i radost, plnost, hloubku, lásku a vášeň naplno. Další příčinou může být i nějaká forma zranění nebo traumatu v tom životě. Může sem patřit i zkušenost psychického zneužívání, fyzického zneužívání, samozřejmě sexuálního zneužívání. A pro řadu těch, kteří zažili nějakou formu tady toho fyzického zneužití, tak bývá možný scénář buď to, že sex vůbec s velkým obloukem pryč, a nebo i to, že sex jo, ale ne moc do hloubky, jenom tak na povrchu. A někdy právě i ve vztazích může docházet k tomu, že na začátku je to jakoby dobrý, ale jak se ten vztah prohlubuje, tak tam najednou začne vyplavávat i to hlubší zranění a vytváří klín mezi těmi partnery na té sexuální úrovni. A je zkrátka potřeba se tomu tématu věnovat a vlastně vyčistit ty rány. Zase dobrým nástrojem pro to je to takzvané vaginální mapování a třeba i nějaké další doprovodné formy terapie. Ale je to opravdu hodně silný způsob, jak se spojit se svým tělem a jak vypustit i tu starou bolest ven. Každopádně k tomu, aby se to stalo, tak potřebuje ta žena chtít. Takže teďka se vracím zase zpátky k tomu muži, co by on mohl udělat, aby partnerku nějakým způsobem podpořil, nasměroval. Jedna z možností by byla třeba i pustit tohle video a možná tady něco bude z toho, co já říkám, co jí zarezonuje. Možná ne, protože z těch pár informací, které jsem dostala, spíš ukazuju možnosti, neříkám, že tak to je, ale ukazuju možné scénáře. A pro jakoukoliv ženu, která se nachází ve stádiu nějakého odpojení od sebe sama, bych opravdu doporučila co nejdřív začít podnikat kroky k tomu, abych se znovu cítila, abych cítila svoje tělo, abych z něj měla radost, abych se dokázala otevřít a propojit i s milovaným partnerem i na té tělesné úrovni. A
V tom příběhu bylo ještě zmíněno, že přítelkyně využívá vibrátory, což je super, protože je to určitá forma sexuality, ale bezkontaktní. Takže já bych možná zkoumala i v tom ohledu, jak se vlastně otevřít do sdílení té zkušenosti, do sdílení toho prožitku. A je dost možné, že když začne docházet k tomu sdílení, k tomu otevírání se, k tomu prohlubování intimity, takže se tam objeví nějaká stará bolest, že se tam objeví něco, proč je tam to uzavření, proč je tam to odpojení, proč je ten sex jenom na povrchu a proč ta ženě vlastně vadí. A tím chci říct, že ta cesta nemusí být jenom jako příjemná, ale vlastně to vyžaduje i určité odhodlání, projít si i společně pláčem. Jo? Muže bych připravila na to, že pokud partnerka bude ochotná se otevírat, tak možná projde chvílemi nějaké frustrace, vzteku, může tam být vztek na muže, záleží, jaký je ten její příběh. A může tam být pláč, pocit zoufalství. Většinou to má nějaký důvod, když se takovým výraznějším způsobem odpojíme z našeho těla a spolu s tím, jak do toho těla znovu vstupujeme, abychom měli plnější prožitek při milování například, tak se ale přihlásí o slovo i ty pocity, které k tomu odpojení vedly. A to je většinou určitá forma vzteku, frustrace, pláče a je to čištění, když tyhle pocity přichází. A pro muže, který by se setkal s partnerkou, která se například rozbrečí při intimním styku a není to nějaký důvod takový očividný, ale spíš to vypadá jako zvláštně, co se vlastně děje, tak to opravdu může být, že se z toho těla uvolňuje nějaká starší emoce a je to léčivý proces. Takže tu ženu jenom obejmout, dávat jí lásku, láskyplně jí držet, být tam s ní naplno, nevyptávat se jí, nic nevysvětlovat, ale dávat jí svoji přítomnost a lásku. To je to, co ve většině případů je tím nejlepším, co se může stát. A pro tu ženu je to obrovská úleva. Wow, on je tady se mnou. Hurá, já se nemusím předělávat, já nemusím vysvětlovat, proč brečím, já nemusím dělat něco jiného, on z toho není nervózní. Jo, to je pro každou ženu obrovský dárek a řekla bych pro každého člověka, když se otevřeme ve svojí hluboké emoci a je tam z druhé strany přijetí a láskyplná přítomnost. A to je ta další léčivá část, i v tom hlubším kontaktu při milování. Moc držím palce. Já bych zkoumala i nové způsoby toho intimního styku pro to prohloubení prožívání vlastního těla. Bývá vhodné i takzvané vědomé milování, což je trošku jiný přístup k sexu, kdy jde hodně o zpomalení, vnímání přítomného okamžiku. Netlačíme na pilu, netlačíme na orgasmus, ale naopak, dalo by se říct, cesta je cíl a je to způsob, který nás hodně silně podporuje i v lásce, vzájemném kontaktu. Ale zase, pokud si někdo nese určitá svoje vnitřní zranění, tak i ta pozvánka do lásky a kontaktu může působit ohrožujícím způsobem. A my si řekneme, já se radši zavřu. A to ve výsledku nám moc štěstí nepřináší, ale často je to zkrátka taková obranná reakce, do které spontánně nastoupíme. A pokud to má jeden z partnerů, tak nám nezbývá, než to respektovat a s láskou tam být. A samozřejmě je i otázka, jak dlouho, protože pokud to, o čem mluvím, se vás nějakým způsobem týká a vy už 5 let čekáte, jestli se náhodou na druhé straně něco neposune a jste trpěliví, tak možná je taky na čase říct, lásko, já tě miluju a mě tohle hrozně bolí a potřebuju, aby si taky udělala nebo udělal nějaký kroky, abychom spolu mohli žít intimním způsobem a otevřít tu pandořinu skřínku a začít zkoumat, co se tam vlastně děje, proč, získat si podporu. Mluvila jsem o takzvaném vaginálním mapování, což je velmi léčivá forma práce s tělem,
Kdyby vás to zajímalo, běžte na vaginalnimapovani.cz, kde najdete další, mnohem delší video ode mě, kde to vysvětluju, co to je, jak to probíhá. A pokud mě teď poslouchají nějaké ženy, které by si přály se takhle znovu silněji spojit sami se sebou, se svým tělem, se svými pocity, tak pro vás může být i velmi vhodnou cestou můj online program pro ženy. Je to 4denní cesta Láska je tvůj zdroj. Začínáme 5.5. a ještě pořád se můžete přihlašovat, kde se věnujeme i tématu těla, tématu emocí, uzdravování vztahu s maminkou a vůbec léčení té ženské linie, kde někdy je taky velmi aktivní téma sexuality a rozvíjení vlastní hravosti a kreativity. A přestože tam explicitně nepracujeme se sexualitou, tak je tenhle kurz něčím, co může podpořit právě i partnerství a sexualitu. Pokud vás to zajímá, víc najdete na denisapalčková.cz, jinak tohle video můžete sdílet. A pokud budete chtít, přihlašte se k odběru videí na mém YouTube kanálu a já se budu těšit zase na viděnou.